Pozor! Oni mají nějaký najkovky zase, jo, já nevím, co měli před tím. Všechno zapojeno! Bčka na svém místě! Rozdělovač na svém místě! Proudařky! A ne, a ne, a ne. Proudařky taky byly na svém místě. Ale bohužel, vpravo 16.67, nádherný čas. Bohužel vlevo se malovalo za 19.26, což je výsledný čas pro Košťálov. Holkám se prostě nedaří a nedaří. A ne to letošní rok zlomit. No víceméně jakoby tomu útoku není co vytknout. Já si myslím, že ten útok vypadá tak, jak má prostě... Přesně tak, jako minulý rok, přesně zapojí, doběhnou, ale bohužel je to všechno na tom konci, je to na těch sestřikách. Vlastně, kdybych to měl letošním roce přirovnat, možná i k někomu je to hodně podobný jako Plumlov. Ten se na sestřikách taky ne a ne setkat.